Ahoj, já jsem Karel Hrubeš, jsem rozhodčím Fortuna ligy. Teďka jsem si chvilku odpočinul od toho. Chtěl bych vás všechny podpořit a říct, že i v těchto nestandardních podmínkách se dá zamakat na kondici. To jste víceméně viděli na předchozím videu. Držím vám všechny palce. Chtěl jsem vám ještě říct, dodržujte pravidla, noste roušky, ať se brzy vidíme na fotbale nebo někde jinde. Držte se. Čau. Čau.